Lidi, budu se opakovat. Budu se opakovat. A vlastně dneska zase proběhla diskuze o tom, že vlastně že je GDPR a že by vlastně neměly být kamery, že by neměly být kamery v šatnách, že tam chodí lidi nahatý a že by neměly být kamery prostě ve sprchách, že tam chodí lidi nahatý. A asi to tady vychovali rohatý. Tak si říkám, lidi, jako můžu vám říct, lidi, že teda už nehodlám české společnosti podnikat. Měl jsem business nápad a nebudu podnikat prostě. Nebudu podnikat, protože Češi mi přijdou na zvrhle vychovaný. Těžce na zvrhle. Protože prostě obhajovat feťáctvo a zlodějstvo, to už je zvrhlost, anebo prostě hloupost. A hlupáci nenakupují prostě kvalitu. Hlupáci nejdou za kvalitou, nenakupují kvalitu. Prostě hlupáci se jenom předvádějí tím, že na to mají. Takže hlupák, když není nějaký výrobek prestižní, tak nejde a nekoupí si ho proto, protože by prostě ten produkt mu přinesl třeba optimalizaci firmy, jo, ve smyslu toho, že by třeba se mu zvýšil zisk, ale on by si ho koupil jenom proto, protože to je prestižní. Takže vám můžu říct, lidi, že prostě nechápu princip toho, že tady lidi obhajují to, že by byly ve sprchách kamery a to, co jsem dneska řekl, jo, prostě říkám, tam budou kamery, tam se to bude nahrávat na server a když někomu něco ukradnou, tak zaběhne prostě někam někomu to říct a nějaká oprávněná osoba, která se může dívat na ty nahatý lidi, jo, nevím, že na to není legislativa, to není můj problém, to je vlády problém, jo, nebo nějakých psychiatrů, nebo nějakých psychologů, nebo nějaký lékařský komise, nebo prostě někoho nějaký vládní komise, která měla být stvořena za tímhletím účelem, aby prostě vyškolila, proškolila pracovníky v tom a tom smyslu, aby jsme šli do nesmyslu. Jo? Takže tam měla sedět oprávněná osoba prostě a podívat se na kamerový záznam, kde chodí nahatý lidi a prohlídnout si, že při té směně, jo, tomu dotyčnému někdo doopravdy vlez do skřínky a že doopravdy mu něco odcizil. Takže kdyby tam ty kamery byly, tak by mu nikdo nic neodcizil. Jo. Takže prostě jednoduchý princip. Jo. Ale bohužel lidi, jako bohužel, jo, bohužel prostě Česká republika je vychovaná prostě ve smyslu toho, že jde do nesmyslu. Prostě proto jsou Češi tak strašně ekonomicky neefektivní, proto jsou Češi tak strašně prostě Češi jsou lůzry prostě v tomhletom smyslu, protože šli do nesmyslu, protože vychovalo tohleto zvěrstvo komunistický, který nevychovalo prostě generaci takovýchhlech pavlbů, která se vůbec nebrání prostě. Tady se nikdo nebrání zločincům. Jo. Tady ještě, když přijdete říct na policii, že vás napadl zločinec, tak vás obviní z toho, že jste blázen. Takže jako můžu říct lidi, že žijeme ve společnosti, která je opravdu arrogantně debilní. Teda, jo. To je arrogantně debilní společnost. Arrogantně debilní. A možná proto tady je tolik zločinců povýšených a navýšených a vyvýšených. Ach jo, škoda mluvit lidi prostě. Asi s tímhletím uzavírám svůj YouTube.